Ahojte krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska je to druhý díl seriálového Maniaka, takže tady je druhá část mých oblíbených seriálů. No a my jsme minule skončili u Ravenswoodu, takže budeme pokračovat, co mám dál. Dál tady mám teda Resurrection. To je teďka relativně novej seriál, já nevím, kdy začal, asi před prázdninama někdy, nebo no letos každopádně, takže je novej. A ten seriál je vlastně o tom, že tam je prostě nějaký člověk, který já nevím, se stará o nějaký pohřešovaný lidi nebo něco takového ohledně dětí, nebo takhle, já vlastně nevím ani, kdo to je. Je to nějaký agent, Agent Bellamy mu říkají. Takže nějak tak, já nevím, co vlastně přesně dělá, no ale jednoho dne vlastně najdou nějakýho kluka, který se vlastně probral někde v Číně a nevěděl prostě, kdo je, nebo věděl, kdo je, ale nechtěl to nějak říct a nakonec teda tomu agentovi řekl, kde teda bydlí, no a on ho tam zavezl a ti rodiče toho kluka vlastně řekli, že jako ten syn už byl dávno mrtvej, prostě několik, nevím, 20 let, dejme tomu, tak prostě byl mrtvej a teďka se tam vrátil ve věku, kdy vlastně umřel, takže mu bylo prostě stejně, jako když umřel, takže to takový zajímavý a najednou se tam prostě pak začnou vracet lidi, kteří už dávno umřeli a byli prostě ve stejné kondici jako předtím. Což jako se tam teďka řeší, pak se tam vracelo jich čím dál víc a víc a fakt mě to docela baví, je to takový teďka docela napínavý, už začala druhá série a pořád mě to baví, takže je to docela zajímavý seriál, takže kdo máte rádi tady to přirozeno nebo já nevím, co to je, tak to vás bude třeba bavit, takový zápletkový tý docela. Dál tady mám Revenge. Taky super seriál, prostě hlavní hrdinka Amanda, či je Clark, Amanda Clarková, tak vlastně její otec byl nějak obviněn z toho, že někoho zradil nebo vlastně nechal spadnout letadlo a vůbec to vlastně nebyla pravda, jenom to prostě na něj hodili, on pak nějak umřel, nebo já nevím, jestli ho zabil někdo. Ježišmarja, já už je nějaká pátá série, tak já už vlastně nevím, jak to začalo. Protože je to teďka strašně zamotaný, už mě ta hlavní hrdinka, z ní se stala prostě taková trošku mrcha. Mně tak přijde, že až moc jako řeší tu pomstu, aby se pomstila všem těm lidem, co ublížili tomu jejímu tátovi. Nevím, teď jako baví mě to, ale už je to takový strašně překombinovaný, už mi to přijde trošku moc, už já myslím, že by to měli trošku stopnout, nebo nějak jako už zakončit, protože už se do toho fakt strašně zamotávají, jako už se pomstila snad všem lidem, co tam jako byli, nebo já nevím. Už je to trošku moc, no, takže už to není, co to bývalo, už mě to moc nebaví. Dál tady mám Supernatural, neboli Lovci duchu, to je prostě boží seriál, já ho úplně žeru. Už to běží prostě od roku 2005 a mě to pořád baví, i když teďka začala prostě 10. série, já jsem prostě u toho pořád připoutaná, na to musím koukat, strašně jsem do toho zažraná. Je to prostě o dvou bratrech, který vlastně vyrůstali s tátou a lovili různý příšery, jakože nevím, co tam bylo, prostě démony, duchy, jo, prostě tady ty nadpřirozené věci, teď už jsou tam prostě andělé, jo. Už tam prostě bylo asi všecko, vlci, upíři, všecko možný, co, jako na cokoliv si vzpomenete, tak tam bylo. A mě to fakt strašně moc baví, hlavně jako, řekněme si, Dean je sympatiák, že jo. Sem má teďka tak debilní účest, že vypadá jako prostě nějaký idiot. Nevím, proč mu to prostě neostříhají, vypadá hrozně. Mně se líbilo, když měl prostě ty kratší vlasy trošku načesaný takhle dopředějc, ale to, co má teď, tak absolutně neatraktivní, ale Dean je hezký pořád, takže to mě fakt baví a hlavně ten Dean má úplně skvělý keci, já se do toho vždycky strašně nasměju. Je to takovej hororový seriál, ale je do toho zamotaný i nějaký prostě srandičky, takže fakt skvělý seriál a můžu ho vřele doporučit, asi nejlepší jako tady z těch, u kterých prostě baví mě pořád. Dál tady mám Big Bang Theory.
klasika prostě, Sheldon nemá chybu, ty jeho keci prostě nikdo jako nenapodobí, cokoliv, co on vyplodí, tak to se člověk musí prostě zasmát. Hlavně tam mám ráda třeba i Penny, taky skvělá, sympatická, hezká. Řekněme si, že jako, kdyby nechtěl vypadat jako ona. Teďka, jak je ostříhaná, mně se to teda jako osobně líbí. Jak to má úplně nakrátko, jako, asi to bylo lepší, když to měla dlouhý, ale mně se to na ní prostě líbí. Myslím, že je ten typ, který to zrovna sluší, že nevypadá tak nějak divně. Tak jo, prostě fyzici, srandičky, jsou takový mimoni. Taky skvělý seriál, u kterého se zasmějete, odreagujete. Taky doporučuji a myslím, že to prostě chytne každýho. Naši na to taky začali koukat a pořád musí ho koukat dál, jak se u toho vždycky strašně smějou. Já myslím, že to je strašně vtipný seriál. Z těch sitcomů asi nejlepší. Dál tady mám The Client List. No, to byla takový... To mě teda jako úplně nechytlo. Je to prostě o ženský, který jako opustí chlap, má dvě děti. Jo, takže zůstane s nima sama a neví, jak si vydělat, aby všechny jako nějaký dluhy zaplatila, nájem, nebo já nevím, co všechno platila. Jo, a najednou se dostane do nějakých lázní, kde teda jako jsou provozovány jako erotický masáže a hraje tam teda Jennifer Love Hewitt. Tu herečku mám strašně ráda, ale já nevím, ten seriál byl takovej divný, já myslím, že už to skončilo, ani nevím, jak to skončilo, jako jo, já nevím. Taková docela nuda, takže to nedoporučuju. Dál tady mám The Following. O bože, to je jeden z těch kriminálních seriálů, prostě, který je úplně boží. Vlastně tam je sériový vrah Joe Carroll, který prostě má nějaký založený kult a ty lidi jsou prostě na něm takový závislí, fakt k němu hleděj a zabíjejí pak lidi různě nějak. A jelikož ten Joe Carroll má rád Alana Poe, nebo Edgar Allan Poe, tak ten toho spisovatele, tak on se řídí jeho knížkama, podle toho i zabíjel třeba jako lidem nebo ženským vypichl oči, jo. Jako je docela hnusný, drsný, jo. Takhle zabíjel prostě lidi a hlavně šel potom detektivovi, který šel vlastně po něm, který se ho snažil vypátrat, takže tam mezi sebou tak jako bojujou různě, furt se tak nějak naháněj, ten mu zabíjel lidi a jo, ale strašně mě to baví, je to takový hodně zapletkovitý, nevíte, kdo v tom vlastně všechno s ním jede, byli tam i prostě do toho zapojení i policajti, takže prostě taky takový, nikdy nevíte, co očekává, kdo k němu patří a kdo je vlastně na té dobré straně toho Ryana Hardyho. Jo, já myslím, že to by taky mohlo chytnout hodně lidí, naši na to taky koukali, jsem jim to doporučila, jak je to taky bavilo, jo, prostě. Dobrý seriál. Pak je tady The Killing, to teďka teda skončilo už. Mělo to, nevím, 3-4 série a mě teda nejvíc bavila první série, nebo 1,5 série asi to bylo. Tak to bylo, prostě vyšetřovali vždycky jenom jeden případ, celou třeba tu sérii a ten první případ mi fakt přirostl tak jako k srdci, už jsem jako už věděla ty lidi okolo, znala jsem je. To bylo vlastně o nějaký teenagerce, kterou jako našli mrtvou a vyšetřovali to rodinu a takhle a vlastně se tam odehrával děj i kolem té její rodiny, jak se s tím vyrovnávali a tak a zjišťovali ty podezřelí. Takže to mi přirostlo k srdci asi nejvíc, nevím, pak už změnili, až vyřešili ten případ, tak vlastně to bylo o další, tam byl zase další případ a ten byl, myslím, že, ježiš, o čem to bylo. Já už to ani nepamatuju a nevím, jestli o těch holkách ze sirotčince, jo, nebo ze sirotčince, no nevím, nějaký takový holky ze sirotčince, tak tam mi zase nějak postupně mizely nějaký holky, že nějaký sériový vrah prostě zabíjel. No a třetí série, nebo ta poslední, ta byla o nějakým klukovi, na který ho prostě hodili, že vyvraždil prostě celou rodinu, že ji postřídal a on si pak vlastně vůbec nic nepamatoval z toho, tak pak to vyšetřovali, jestli to fakt byl on, nebo to byl někdo jiný. Jo. Ale jako taky pěkná detektivka, kriminálka, to mě bavilo a dobře to zakončili. Ono to právě vypadalo, že ten seriál vlastně ani nedokončej, že to prostě zůstane takový otevřený, a což mě, jako to já úplně nesnáším, když to nedokončej. Takže naštěstí to pak obnovili a prostě tu poslední sérii dotočili a
to jsem byla fakt ráda. Takže to nějak prostě dopadlo a a jsem ráda, že to nějak dopadlo. Vůbec, že to prostě zakončili. Dále tady The Originals, kdo máte rádi Klauze z upířích deníků, tak vás tohle to určitě chytne, protože to jsou zase upíři, ti, co tam prostě byli ty původní upíři, kteří jsou The Vampire Diaries, tak tyhle vlastně to je spin-off The Vampire Diaries, takže se tam odehrává New Orleans kolem těch původních upírů, oni tam válčí, pak jsou tam čarodějnice, jo, mezi sebou bojujou a tak, a jako pokud vás baví The Vampire Diaries, tak tohle to je jasný, že vás bude bavit taky. Dál, teda zmiňovaný The Vampire Diaries, prostě jo, tři lidi, dva upíři, holka, člověk, jo, se zamiluje do obou, blabla. Jako ono to takhle to zní hrozně, nebo no, zní to jak Twilight, ale je to trošku jiný, jako bože, Damon. Jako už jenom kvůli Damonovi se na to prostě ty lidi musí dívat. Jo, tak strašně atraktivní člověk, jo. Taky má i dobrý keci, a i když je prostě zlej, nebo záporná postava, tak stejně prostě, já si myslím, že ty lidi si ho prostě oblíbujou. A už je taky asi nějaká 7., 6. série, já teďka nevím. A pořád mě to baví, akorát teďka u toho teda pořád brčím a já nechci zase nic vyzrazovat, kdo třeba jako ještě u toho není. Tak prostě je to teďka takový smutný a kdykoliv si na tu událost vzpomenu, tak se mi chce brečet, nebo i brečím to. Takže teďka ty nový díly trošku probrečím vždycky, no. Ale taky skvělý seriál, napínavej, jo. Eleni ho vyvraždili celou rodinu a pořád zábava. Dál je tady The Walking Dead. Já teda zombíky absolutně nesnažím, třeba ve filmech nebo různě, ale tady vlastně tohle, ten seriál, kde jako jim neříkají ani zombíci, ale říkají jim walkers nebo chodci. Takže to nezní tak blbě, hele zombík, jo, to bych se asi jako docela zasmál, že to je blbost, ale prostě je to takový zajímavý v tom, jak se ty lidi prostě snaží přežít, aby ty zombíci nesežrali. Takže takhle furt se někdo schovávají, snaží se přežít, pomáhají si vzájemně, pak se občas i vzájemně vraždějí, taky sranda, když je nezabijou zombíci a ještě se zabijou mezi sebou. Je to taková trošku kovbojka, no, ale já myslím, že jako ten seriál je dobrý, není to žádná trapárna, což občas jako ty filmy, seriály se zombíkama jako bejvají, ale tohle mi přijde zrovna takový dobře vymyšlený, že to je udělaný, aby to vypadalo trošku skutečnějc, ale a ne jako bože, ty lidi jsou fakt idioti, že tohle vymysleli. Ne, tohle je dobrý zrovna, to mě fakt baví. A teďka začala nová série a dneska jsem viděla první díl a je to super, baví mě to. Další tady mám Two and a Half Men, takže 2,5 chlapa. Skvělá komedie, sitcom, prostě Charlie, super, Alan taky takovej loser chudák, ale fakt vždycky to pobaví, co oni vždycky vyplodějí, nebo ten malej Jake, to je taky k nezaplacení. Ale k těch dalších seriích, jak už je Ashton Kutcher, jako mě to vyhovuje, je super. Ani mi ten Charlie tam nějak jako extra nechybí. I když jako bych byla ráda, kdyby tam klidně byla, ale Ashtonem to napravili, kdyby tam dali kohokoliv asi jinýho, tak by mě to asi už nebavilo, ale zrovna Ashton Kutcher je dobrý, toho mám ráda, ale štve mě teda, že tady v těch posledních sériích, no teď už by, myslím, bude poslední, no, tak v těch posledních sériích už prostě z Alana dělají, ale úplnýho, totálního burana, chudáka, už se ani jako nemá peníze vůbec na nic, z něj udělali fakt úplnýho luzera a to už mě jako občas i štve, jak prostě ho zesměšňujou a nevím, už mi, jako je mi ho fakt občas i líto, jako co mu třeba někdo udělá, třeba ho vždycky odkopne ta jeho přítelkyně, či si vezme někoho jinýho, pak zase ho chce, jo, prostě je takový chudák, už je mi ho fakt jako docela líto. Další seriál, Under the Dome. Já ten seriál úplně miluju, to je úplně boží. Je to na motivy knihy Stephena Kinga, který jako má hororové knížky a myslím, že to je úplně skvělý. Tady to. Já jsem tu knížku teda nečetla, ale to jsem si četla třeba popis, tak je to vlastně stejný, jsou tam i stejné postavy.
Je tam teda hlavní postava víceméně Dale Barbara. Říkají mu Barbie, je to nějaký voják, který se tam prostě nějak dostal. No a na Chester's Mill, to je nějaký městečko, tak najednou se snese nějaká kupole a vlastně celé to město odřízne od světa. Ta bariéra prostě nejde nějak prorazit nic, nemůžou se odsaď prostě dostat, takže bojují, aby se odsaď dostali, aby přežili, pak jim začnou docházet třeba nějaký potraviny a různě, jo, a prostě se snaží tam přežít, pak už tam jsou jako, jsou tam i záporáci nějaký, je to napínavý, je to pak je tam i něco romantického, že se tam třeba někdo dá dohromady, takže to mě fakt taky baví strašně, jako, je to strašně poutavý, dá se na to dívat a prostě bez dechu koukáte. Fakt napínavý seriál, doporučuji. No a jako poslední tady mám Unforgettable, což je teda detektivka, zase kriminálka. Já nevím, jestli tomu mám říkat tak nebo tak, prostě asi kriminálka. Je to divně, ale nevím. Je to prostě o ženský vyšetřovatelce, která vlastně má nějakou poruchu paměti a všecko si pamatuje, co kdy zažila, prostě kde byla. Všecko si vybaví úplně. Jo, trošku jako přehání, to jako není možný, že jo, ale bylo by to fajn třeba u maturity, jako takhle všecko si prostě kouknout na to a hned si to jako písemky přečíst, to by bylo skvělý, ale asi se to nestane, že jo, ale bylo by to fajn. No a ona je strašně sympatická, vždycky jako pomáhá vyřešit ty případy, jako co, čeho si ostatní nevšimli, tak ona si v hlavě prostě vybaví, že jo, to tam bylo a tak, takže jim pomáhá vyřešit ty vraždy a taky mě to hrozně baví. No a to jsou teda všechny seriály, jinak co třeba koukám takhle v televizi, tak koukám Na ulici, pak Naprostřeno, to mě hodně baví, já se vždycky bavím, jak jsou ty lidi úplně stupidní. Pak koukám na, no Přátelé, ty jsou úplně nejlepší, to je prostě nejlepší seriál, na který se dá dívat prostě pořád se o to odpočnete, zasmějete se. A je mi fakt líto, že to skončilo, skoro, že já bych brala prostě nějaký pokračování, to je úplně nejúžasnější seriál, co může být. Ještě lepší než Lovci duchů a no, no to se dá prostě dívat pořád, to je klasika. Na co ještě koukám? Bořiči mýtu, teďka nově docela koukám, jsem si říkala, jako to by mohlo být zajímavý, a Bořiči mýtu jsou vlastně o tom, že oni jako testujou nějaký ty mýty, já nevím, jako třeba, jestli se toast vždycky otočí namazanou stranou dolů, nebo tak, jo, takže tohle testuju takovýhle věci třeba a buď to vyvrátí, nebo potvrdí, jo, takže to mě taky baví, protože ty pokusy, co tam třeba občas zkoušejí, taky dobrý a jsou docela vtipní. nevím, ještě koukám na něco, možná jo, ale jako asi už ne tak jako zaujatě nějak moc, ale tady ty seriály, co teda tady mám, tak hlavně ty sleduju. No a tohle teda celý video. Já doufám, že se vám líbilo, že třeba vyzkoušíte kouknout na nějaký seriály, co jsem teďka tady třeba zmiňovala. A řekněte mi, na co koukáte vy, se mnou souhlasíte, jaký to je a tak. Mějte se krásně a zase u dalšího videa. Ahoj!